abychom reportáž o kampeličce vůbec nevysílali. Během krátké doby jsme ve Šluknově už podruhé. Všichni, s nimi jsme zde hovořili před časem, totiž tvrdí, že nám na kameru lhali a že všechno je úplně jinak. Na trhu s financemi se objevilo více než 100 družstevních záložen. Někteří odborníci tvrdí, že značnou část vkladů jejich členové už nikdy neuvidí. Vznik jedné z těchto záložen nás zaujal natolik, že jsme se vypravili za některými z jejich zakladatelů. Připomeňme si, co nám řekli. Přišel vlastně s tím nápadem, nebo prostě přišel s papírem, jestli bych ho teda podepsala, že se jedná o nějakou záložnu, o nějakou banku, že budu nějaký jenom jednatel. V sobotu po našem odjezdu ze Šluknova navštívil všechny, kteří vypovídali na kameru, pan Martin Říha. Výsledkem byl naprosto opačný postoj každého z oslovených. Zároveň všichni slíbili, že své tvrzení o manipulaci s jejich výpověďmi zopakují na kameru. Paní Čambalovou, která nás o návštěvě Martina Říhy ve Šluknově informovala, jsme navštívili jako první, zbytečně. A tak jsme se vypravili dál. Pan Říha na mě převedl dvě firmy. V životě jsem žádnou firmu nevlastnila a vlastnit ani nechci. A je to hrozný, no. Je to ta představa, protože mě chodí opravdu upomínky o hodně velký sumy, který jsem v životě ani neviděla. Také paní Janišová prohlásila, že její původní výpověď byla nepravdivá. Já prostě nechci, jako nerozumíte, já nechci s tím člověkem nic mít společného, nic. Já prostě mám strach, no, takhle vám to řeknu, mám strach. A byl jste ho podepsala? Já jsem akorát podepsala ten formulář. Takže to, co jste nám řekla, tak byla pravda nebo nebyla? No, byla pravda. Potom jsme zjistili, že pan Říha si na nás založil různé firmy. Pak se například stalo i to, že jednoho dne přijeli domů manželce z finančního úřadu v Rumburku s tím, že v podstatě, že to je na zavření. Moje manželka se naraz stala členkou dozorčí rady ve firmě Český film. Také pan Vratislav Pačinek všechno odvolal. Ahoj, hele, mě tady paní, jak tady byli za tebou, paní Lorencová, kde seš teď, prosím tě? Pane Pačinek, vy tady píšete v tom svém vyjádření zcela jasně, že nám to na kameru zopakujete, že jste nám v původní verzi lhal. Takže nám to zopakujte na kameru. My přijedeme, kam si řeknete, tam přijedeme. No a... A proč myslíte, že se to nebude vysílat? Já nevěděl vůbec, jako všichni ostatní, na který byla napsaná firma nějaká, tak k tomu přišli zrovna tak. Což teda, že to je obrovská lumpárna. Přes tato závažná zjištění ustupuje i pan Dízner. Dokonce je přesvědčen, že jeho výroky budou v reportáži zmanipulovány. Dobrý den, hledáme pana Díznera. Děkujem. Od okamžiku, kdy jsme zazvonili na pana Díznera u domovních dveří, uplynula přibližně 1 minuta. U bytu nám však už nikdo neotevřel. Podařilo se nám ale vyhledat dalšího z těch, kteří přišli s Martinem Říhou ve Šluknově do styku. No to bylo jasné, tak to bylo logické, že pojede Říha za všema, aby to odvolali, ne? To vám odvolali všichni určitě, ne? Prostě se schováte, ale tady se neschováte. Tady, když budete chtít někoho zničit, tak ho zničíte. Tak to odvolají, oni vám řeknou, že se ani nenarodili. Týká se to pana Říhy. Já. Nic. Týká se to první pražské. Důvodem pro náš zájem o zakladatele první pražské družstevní záložny bylo především to, že na některé z nich byly převedeny zadlužené firmy pana Říhy. Roman Hodboď pracoval v hotelu Praha, jehož byl pan Říha spoluvlastníkem jako kuchař. Také on, jak vyplývá z písemností, podepsal Martinu Říhovi plnou moc k založení družstevní záložny. A také on se stal nechtěným vlastníkem jedné z jeho firem. V tomto případě firmy Stýblo. Jak vyplývá z informací zveřejněných na internetu, je tato firma dodnes jediným akcionářem společnosti Český film s majetkem větším než 1 miliarda korun. Pak jsem byl předvolán na kriminální policii v městě Rumburku a tam jsem zjistil, že jsem majitelem firmy Stýblo, kterou jsem odkoupil od pana Říhy za 100 tisíc. Měl jste někdy k dispozici takovou sumu? Neměl to. Určitě neměl. Od svého tvrzení se také pan Hodboď písemně distancoval. Chtěli jsme vědět, proč. Vy mi tady píšete, že nic z toho, co jste mi říkal, nebyla pravda. Znamená to, že jste lhal i v konkursním správci konkursní podstaty panu
Nevím, pane Litvanovi. Vy jste lhal celou dobu, kdy jste říkal o panu Říhovi, že na vás nechal převést firmy? To jste lhal, to není pravda? Přijete. Vy nejste majitelem firmy Stýblo? Nenechal navést firmu Stýblo na vás převést? No tak, že byla uvedena do konkurzu a že jste jediným akcionářem českého filmu, to není pravda? To se vyřídilo v tu sobotu, kdy s váma pan Říha tady jednal? Mám většinou problémy už s rodinou. A pane Hodvoď, vy jste mluvil na kameru a popsal jste mi bez problému, co se stalo. Ano. Lhal jste mi do té kamery? Tak vám to budu říkat, paní Lorenzo. Prosím vás, řekněte. Vyjádření Martina Říhy se nám zatím zajistit nepodařilo. Vycházejme tedy z údajů zveřejněných na internetu. Martin Říha je předsedou představenstva první pražské. Na stejné adrese byla založena 30. června první pražská dceřiná společnost SRO, jejímž statutárním orgánem je Martin Říha a společníkem první pražská družstevní záložna. Ta se 60 milionů. Na téže adrese bylo 29. září založeno také první české spořitelní a úvěrové družstvo, jehož předsedou je rovněž Martin Říha. Mají i vaši členové pojištěny vklady? Ano, samozřejmě to vyplývá ze zákona. My kromě té garance akciové společnosti Český film ještě jednáme, ale s renomovanými pojišťovacími ústavy o tom, abychom mohli i vklady našich členů individuálně připojistit. Tak, aby měli klid. Má smysl nějaký? Domnívám se, že určitě, protože lidé budou mít klidný spánek a budou jaksi vědět, že děláme všechno pro to, aby jejich peníze byly zajištěny. Nejznámější porevoluční restituční kauza, případ Marty Chadimové, ve kterém jde o lukrativní budovy a pozemky na Hradčanech, stále není uzavřen. Jsou nároky Marty Chadimové oprávněné. Získá nakonec obrovský majetek. Sledujte příští Klekánici.